Čau, já tě vítám moc u tohohle videa a v tomhle videu si povíme, jak se zabavit a zabalit si do 3 mini příručních zavazadel na 10 dní. Jedeme na 10 dní do Španělska, do Malagy, do Marbella a můžeme mít samozřejmě, letíme nízkonákladovkou, že jo, protože tam je přímý let a máme teda 3 batohy, jenže nejsou to takový ty klasický příruční, že jo, kde máte ten rozměr o něco větší, do čeho se zbalíte úplně raz, dva, ale mají to být vlastně takový ty školní batušky. Já si upřímně myslím, že i těma batohama, co tady máme, tak to trošku přešvihnem, ale vždycky nám to vyšlo, tak snad to vyjde i tentokrát. No a jelikož proč 3, že jo, tak logicky Elík může mít taky svůj, plus ještě Elík může mít svůj vlastně kočárek, takže to je super, za který se neplatí. Tak bude teď potřeba se prostě zbalit se všema věcma do těchto 3 batůšků na 10 dní. Já chápu, že pro někoho to asi není moc velký terno a zbalí se do batůšku úplně v pohodě a já sama za sebe bych to asi taky zvládla úplně v pohodě za ty léta cestování, ale přece jenom s tím dítětem to úplně tak easy není, takže rovnou jsme si řekli, že nějaký plínky a takový ty věci, které se dají koupit na místě, což v závěru se dá koupit všechno, že jo, samozřejmě, ale takový ty věci, které prostě je zbytečný tahat sebou, převážet a zbytečně si tím zabírat místo, takže ty koupíme až tam, takže vezmeme opravdu plínky jenom na let a maximálně, když uvidíme, že nám zbylo hodně místa, tak tam třeba ještě nějakou šoupnem, ale pokud to místo nezbyde, tak prostě budeme počítat s tím, že ten druhý den si je tam pořídíme. Já to určitě ještě okomentuju po tom, co si tady všechny ty věci vyskládám, ale teď už se na to asi můžeme vrhnout a vezmeme to trošku rychlejš. Takže, voilà, máme tady spoustu věcí a pár věcí ještě chybí, protože to budeme ladit před odjezdem, ale tak nějak si myslím, že máme všechno, takže batohy, základ, ručníky, na ty mám trik, jelikož bereme Elíkovi že jo, cestovní kočárek, tak já ty ručníky naskládám normálně na tu podložku, na který sedí a on na nich bude sedět a pak když se kočárek složí, tak se normálně složí i s těma ručníkama, takže to aspoň nemusíme rvát do batohu. Pak máme samozřejmě plavky, Elík tady má rukávky, máme pantofle, žabky, v klasických pevných botách jedeme, Elík má sandálky, který má ale teď na sobě. A máme tady každý kosmetickou taštičku, kde máme klasický ty malinký verze všeho. A Elík tady má takovou částečnou lékárničku s tím, že jelikož jedeme 3 rodiny, tak každá jsme si rozdělili, co vezmeme, aby jsme netahali všichni všechno. Takže tam máme nějakou část, nějaký základní léky a tak. Pak já to vezmu teda postupně. Spodní prádlo, ponožky. Tady mám nějakou haldu teda v oblečení, trička, kalhoty, 2 mikči. A nesmím zapomenout na láhev na pití, tu si bereme jednu z úsporných důvodů. Brýle, to je jasný a jsem velice naivní, takže si beru knihu. Kterou možná ani neotevře. Pravděpodobně. Zabereme aspoň místo v batu. A já si sebou beru notebook. Pracovat bych tam nechtěla, ale budeme chtít s holkama cvičit a tak, takže si budeme chtít pouštět nějaký videjka, takže a možná třeba na film nebo něco, takže to beru. Co se týče Elíka, tak ten tady má teda svoje plavečky, svoje rukávky, to jsem říkala, nějakou tu lékárničku. Mám tady 3 plínky pro něj, vlhčený ubrousky, tohle je taková super. Kdybyste tohle neznali, neměli, tak doporučuji. Tady to je od Grovia, je to značka, která prodává vlastně látkový plínky a tady to má sloužit jako takovej ten bag, do kterých dáte ty použitý plínky, protože je to těsnící, takže to jakoby nesmrdí, nevyteče.
ale já to používám normálně na oblečení, vždycky, když někam jedeme, tak aby to Elík měl rozstříděný a na jednom místě, tak to vždycky používám, že mu do toho narvu ty věci, takže se to všechno hezky vcucne. A na plavání. Jo, a na plavání to používám, protože se dají do toho dát mokrý plavky a tak. Takže to je super věc, kdybyste náhodou scháněli něco podobného. Pak tady má Elík šiltovečku, klobouček a jednu slabou čepičku, kdyby náhodou, ale ono bude krásně, takže dobrý. Ponožky. Tady má nějakou sadu tepláčků, vzala jsem 3 tepláčky. Neberu nic vyloženě teplýho, protože věřím, že bude teplo, jak jsem řekla. Ale pro jistotu mu beru termoprádlo, protože je to skladný malý a když mu dáme termoprádlo, přesto hodíme klasicky ještě triko, tepláky, bundu, tak víme, že bude prostě v teplíčku. Takže to, kraťásky, ještě nějaký kalhoty, jedno pyžámko, kdyby byla nějaká nehoda, tak prostě přepadem usušíme. Trička, jakoby ohledně těch triček jsem velice zvědavá, protože Elík, jak už prostě papá sám, tak jsou vesměs vždycky špinavý, takže jsem zvědavá, jak vyjdem, ale věřím, že to nějak klapne. Pak tady má jednu košilku, mikču, jednu mikču má na cestu, tu tady nemá, a tady tu bundičku od Leokidu, tu mu bereme do letadla, teda do batohu, protože je strašně skladná. Mimochodem, pravděpodobně v době, kdy budu nahrávat tohle video, tak nám poběží kód na slevičku právě na náš ondálek, kde bude, teď tady střílim, jo, protože já vlastně nevím, jak to bude, ale pravděpodobně by to mělo být od 4.4. až do 4, 5, 6, 7 do 7.4. do neděle. Kód bude pravděpodobně Just Trippers a sleva bude 10% na všechno. Takže kdyby se nám to povedlo sestřihat a vydat, tak můžete využít slevový kódík. Tak, pak tady mám hodně plínek. To jsem sem dala jenom tak trošku naivně, že když by se to vešlo, tak se to vejde, v nejhorším vezmeme třeba jenom půlku, aby jsme měli hlavně do letadla a než dojedeme prostě někam, kde bychom si případně mohli koupit plínky, takže to tak. Tady má Elík brejličky, brindáček, beru lžičku a vezmeme ještě asi jeho vidličku, protože prostě ta dětská je lepší. Pro jistotu 2 dudlíky, Bing tady demonstruje hračky, ty tady ještě nejsou, lahvičku s pitím a tuhle dečku, ta je od Lodgeru, taky z ondálku a tu bereme do kočárku, když bude náhodou chladno, tak aby jsme ho něčím přikryli, protože loni, co jsme byli na Kypru, tak jsme úplně, to počasí nebylo moc světový, respektive to počasí bylo dobrý, ale hrozně foukal vítr, takže jsme tam naštěstí sebou měli vlastně taky od Lodgeru fusák, takovej jarní, podzimní a opravdu jsme ho hodně využili. Byli jsme hodně rádi, že ho tam máme. Letos ho neberem, ale... A tohle slouží taky tak jako fusák. Ale vlastně tohle je dost podobný, takže aspoň tohle, aby jsme měli. No a teď Filip, to bude rychlovka. Tady má prostě plavky, bodky, spodní prádlo, taky taštičku, tu má zatím prázdnou, tu já mu něčím naplním. Čepice, ledvinka, sluchátka, brýle, oblečení. Tady jsem naházela do pytlíku zatím nějaký svačinky, to asi nebudeme brát úplně všechno, podle toho, jak se nám to vejde, ale má tam Elík prostě do letadla nějaký KPZky, takže tady tomu docela chutná od toho Sunaru, tady mají prostě lazaně s hovězím třeba, takže tomu docela chutná a je to super, že je to v té kapsičce, protože nemusíte tahat prostě takhle skleněnou prostě na to bych se vykašlal sklenici, ale že prostě je to takhle jako mega skladný, že jo, takže to doporučujem. My tady máme nějaký svačinky, tak uvidíme, co se vejde. No, pak tady máme jeden váček, ten si říkám, že je dobrý na právě potom tam na nějaký pochůzky, rychlo pochůzky, kdy nebudeme potřebovat milion věcí a aby se nám to tady dobře vešlo, tak do toho naskládáme asi třeba Filipovo oblečení a to se celý dá pak do toho batohu, aspoň to bude mít hezky oddělený. No a Filip tady má foťák, ten si teda nedává do batohu, protože mu vždycky nějak záhadným způsobem prošlo ho dát. Vždycky ho schovám takhle jakoby za sebe a... No, nějak ho schová prostě a nějak to prostě klapne. I když ono jako upřímně, jakoby při těch kontrolách, tak my si většinou děláme online check-in, že jo, takže to vůbec jakoby a jelikož nemáme odbavovací zavazadlo, tak vlastně k odbavování ani nejdete. Potom procházíte tím, že jo, jak se mu říká, těma prostě brádama, že jo, kde checkujou zavazadla. Tam vás taky nikdo nekontroluje, jako jaké veliký zavazadlo, tam kontroluje jenom, co v tom máte. No a potom většinou už čekáte, jakoby, kde by se to potenciálně mohlo kontrolovat, i když už čekáte jakoby na vstup do letadla, ale to se mi
v životě nestalo, že by mi někdo kontroloval batoh, jak je velký. Ne, ale já jsem zažil, že před náma tam někoho chytli. To jsem viděla, to je pravda, že před náma, ale tak to bylo vyloženě, že měl jako obrovský batoh. Tak si říkám, že tohle to jsou tak prostě... jako... Mám letos taky docela velký, 32 litrů. No, ale je to jakoby furt ala školní batoh, že jo. Já furt věřím tomu, že tím, že tam jako nemáme nic vyloženě tvrdýho, takže se to jakoby dá narvat prostě... že jo, oni po vás chtějí, abyste to narvali do té měrky jejich, že jo, kovový. A prostě já si říkám, že v momentě, kdy tam nebudu mít nic jako, já nevím, brejle, tak, což tam mít nebudu, tak že prostě se to tam nacpe. A nebo prostě si ty věci narveš na sebe a pak to tam narveš určitě. Protože jako co fakt nechcete je, aby vás chytli a museli jste platit neskutečný poplatek za vlastně čeklý zavazadlo, no, protože samozřejmě ty nízkonákladovky mají levný let, ale pak vám to napálí právě na těch batohách. Takže asi tak nějak, já přemýšlím, jestli nám tady něco ještě jako chybí, nemám tady ten notebook, jak jsem říkala, máme tam v plánu třeba i vyběhnout, já jsem si říkala, že prostě budu používat normálně boty, ve kterých jedu ve filách, prostě v keckách klasických, uvidíme, jestli tam bude nakoupání, snad jo. Na otužování to bude určitě. Na otužování určitě, a nevím, jestli nám tady ještě něco chybí, já si myslím, že máme takhle jako všechno. Každopádně, tohle je ta lepší část, takhle si to tady vyskládat, horší část bude to pak jakože narvat do těch batohů, to samozřejmě bude ještě následující část tohoto videa, protože to samozřejmě je ta výzva. Ten point tohohle videa, takže doufám, že to nějak vyjde a že nebudu muset toho moc vyřazovat. No tak uvidíme, tak se na to pojďme podívat. Tak, asi o 150 hodin později jsme stále tady. Teď jsme tady poslední hodinu kompletovali zpátky náš Bugaboo Butterfly, protože jsme ho prali a dostat ho zpátky bylo trošku unreal. Když to rozebíráte, tak si nejdřív zjistíte, jak to dát dohromady potom. Já jsem to věděla, ale prostě tam zapomenete na pár detailů, je to... Tak, teďko, tady Mr. Elík zkouší svůj kočár. A kočár, máš boty, udělej papapa. Tak já ti to ukážu. Uděláš papapa? Koukej, Eli. Tady. Udělej papapa. Papapa. Tak. No a já vám ještě natočím v rychlosti jenom náš malý upgrade, takže do batohu tady jsme se nějakým způsobem narvali. Tady zbývá ještě nějaký místo, já to dávám tady do těch pytlů, aby jsme ušetřili místo, prostě no. Tady teda taky zbývá drobné místečko, tohle je teda narvaný, ale s tím, jestli nás zastaví, tak nás asi úplně nepustí, takže... Mini krosna. Uvidíme. Tady kočárek jsem ještě potunila tak, že tady to Bugaboo má vlastně takhle jako prodloužitelnou střížku. No, tak já jsem sem narvala takhle kapsičky, tak nesmí nikoho napadnout to jako rozepnout a stáhnout střížku, protože to poletí jinak všechno pryč. No a Elískovi jsem vypodložila takhle jakoby záda ručníkama a tady má ještě plínku někde. Plínku, no, aby se mu sedělo měkce, že? Je to samozřejmě kvůli tomu, aby jsme ušetřili místo, že? No a tady jsem našla další hack a to je tady ta škvírka, kam jsme narvali. Co to je, Eli? Škvírka. A co je v té škvírce? Plínka tam je, takže to tam je narvaný, takže to tam zůstane a povezeme nějakou plínku ještě takhle. No, takže toť v tuhle chvíli za nás a já ještě natočím určitě nějaký update, až budeme batohy balit. 100% už se všema věcma. Mně tam ještě chybí furt do toho batohu narvat notebook, což bude teda výzva určitě. Nabíječky nám tam chybí, jinak si myslím, že by tam většina měla být. Ale stále a pořád platí to, že nás nesmí nikdo zastavit, protože to určitě... Takže vlastně jako by si úplně tu inspiraci od nás neberte, protože tohle asi není úplně v pohodě. Ale třeba tam ten batoh jakoby do toho jejich měřidla narvem, kdo ví. Tak, jeden jde, my vyrážíme na letiště a máme tady teda 3 batušky. Já projdu, já jsem v pohodě. Elík jakoby s otřenejma ušima, Filip pravděpodobně ne. Do toho tady má Filip foťák, který ještě musí schovat bokem. No a do kočárku jsme teda, to jsem už říkala, tam jsme jako nic neměnili, dali jsme tam takhle ty věci, které už jsme nechtěli dát do batohu. Tady máme nějaké jídlo, to po cestě nějak sníme a
dole má Elík jenom nějaký hračky a kravinky, takže myslím si, že jsme ready. Těšíme se na letadlo. Jedeme na letadlo. Letadlo, to bude zábava.